Co to děláš? A teďka jste mohli vidět nějaký záběry ze SignTube, protože jsem ještě neměla čas nějak tady ten vlog uvíst a teďka jsem tady s Pájou, s Blazerem. Ahoj. A měli jsme s Pájou test důvěry. Můžu ti dát kousnout krabice nebo pizzu? Zavři oči. No zavři oči. Ne, dej tu ruku. Ne. Otevř. Já to vysvětlím, jsme měli test důvěry. Jsem Pájovi zavázala oči a říkám, že ho někam dovedu a že mě musí důvěřovat. A tady je tohle. A říkám, Pájo, teď je tady velký schod. Říkám, tak dej nohu, on na to dal nohu a myslel si, že je někde a pak spad dolů. Hrozně vtipný. Jsme dojeli do Zlína a tady to je největší... Největší kino v Česku, myslím. A bude tady 900 lidí, takže se celkem bojím. Zdraví všichni faleňáky. A pozvání přijala také youtuberka velkého formátu a je to Falenka! Takže ahoj, já vás tady zdravím a já jsem si pro vás připravila video rozdíly mezi holkou a klukem. Co? Tak by to nějak co děláš? Musíme ani chodit, já. To je první krok k obezitě tohle. Ale nevím, jak se sem vejdou všechny ty lidi. Protože to tady vypadá, že je to strašně malý. Tak. Ale tohle ta hala tady normálně, kde teď jsme, na to šlo pořádně, dej to vejš. Tak, mačka. Mě to hrozně připomíná jako ta byla, co má PewDiePie, že jo? A nebo moje babička. Má takový, a nebo moje babička na... to má takový. No moje taky, no. Takže PewDiePie a moje babička, hlavně jsou skoro na stejný úrovni. A tohle je naše předposlední zastávka, ještě dneska musíme stihnout Trenčín a potom jedeme do Česka, jedeme do Brna, kde to bude... V Uherském hradišti tam budeme přespávat. Jo, v Uherském hradišti budeme spát a pak jedeme do Brna, kam máme přijet limuzínou, takže se na to strašně těším. Jo, ty jsi ještě jela s někdy limuzínou, Palenko? Ne. Tyjo, to bude moje první pocity, budu vám to určitě točit. To jo, no. Ale můžeš klidně víc jako tím okýnkem střešní, co? To prostě... No jo, opět. No, jo, jo. Mír s vámi, lidi. Jo. Dej mi tu pizzu! Dorazili jsme, kde jsme? V Uherském... Brodě? Nevím. Někde. A dorazili jsme na wellness hotel, tady budeme spát a ráno jdeme na wellness, na nějaký výřivky a sauny. Jo? Andy, pojď k nám. Ahoj, Fájo. Ahoj lidi ve videu, já jsem Andy. Dobré ráno, dneska je poslední den. A jedu do Brna
a strašně se na to těším, akorát jsem strašně unavená. Takže uvidíme, jak to dopadne. Teďka jdeme do k limuzíně, která nás má dovíst pak před to kino, který je tamhle. Chci si jít spát. Tak už jsme v limuzíně. A je to tady celkem pěkný. Ahoj, v popisku máte můj odkaz na kanál. Ne, nemáte. Oh, yeah. Odkaz na kanál. Už jsme tady. Jsem tady s Matuškou. Nazar, všichni. No tak to je super. To je pečka. Jo no. My jsme získali kameru od Falenky a natáčíme. Falenka nic neví, my ji totiž při... Falenka chce promo, Falenka chce promo. Už máme 3 miliony odběratelů. Já jsem druhý dveří. Já jsem šla taky. Pojď. Máš taky. Jo. Ahoj, mamáčka! No, super. Tak už odjeli a já jdu na vlak.